Upozornění. V tomto pořadu můžete očekávat ostřejší výrazy až vulgarizmy. Tak s tím v předstihu počítejte. Následující pořad si dělá prdel z politiků, protože oni si dělají prdel z nás. Jak v mládí, tak i ve stáří může sledování pořadu vyvolat nepředvídatelné reakce. Konzultujte se svým urologem, proktologem nebo ornitologem. Za námi a přehled zpráv před námi. To nejdůležitější z tohoto týdne. Lajna koksu na dálnici, Hamáček v drogerce je trhák a Ben Affleck dostal košem. Sponzorem dnešních pravdivých zpráv chtěl být renomovaný plátek Naše pravda, ale my jsme řekli nět, aby bylo jasno, komunisty do čela. Ano, ale kladivem. Vítejte, Česko. Začínají pravdivé zprávy. Ano, první pravdivé zprávy v této zemi a možná i v Evropě. Dneska to bude jízda. Držte si letenky do Ruska, protože tohle bude jedna velká kamufláž. Dobrý večer, Česko. A na začátek něco z kraje brindzových halušek. Ty bych si také dal. Podle deníku Nesme.sk je slovenská policie absolutně v šoku. Na kamerách z dálničního přivaděče totiž zachytila řidiče dodávky, který zastavil v odstavném pruhu, aby přímo za volantem mohl z papírku vyšňupat neznámou krystalickou látku. Posuďte sami. Naše zpravodajství jako vůbec první zjistilo, že naštěstí šlo jenom o jeden natáčecí den třetí řady úspěšného českého seriálu Lajna. Za volantem inkriminované dodávky nebyl nikdo jiný než slavný otec Hrouzek, zlatý medailista z Nagána. My se toho langoše snad nikdy nezbavíme. Ten také okamžitě dementoval nařčení, že by snad šňupal kokain. Podle jeho vyjádření to byl vzácný bílý prach z bývalé koksovny Vítězný únor v Ostravě. Jak sami vidíte, Hrouzek pro vítězství udělá opravdu všechno. A proto dobrému koksu třikrát zdar. Ty matroš, ty krávo! A teď jedna neuvěřitelná zpráva z domova. Koncern Anofert, který našemu premiérovi rozhodně nepatří, uskutečnil obchod roku. Od kyperských investičních fondů získal kontrolní podíl u světového lídra v oblasti dětské výživy. Naše pravdivé zprávy z dobře informovaných kruhů jako první zjistili, že předmětem onoho obchodu je značka Hamáček. Už dnes samozřejmě můžete v každé drogérii nebo lékárně koupit svému dítku nějakého toho hamáčka. S masem i bez, zeleninového, celozrného i ovocného. Zkrátka hamáček, i když je jen jeden, má mnoho podob a pro malé děti je obvykle lehce stravitelný. My dospělí z něj máme většinou nevolnost, průjem a bolení hlavy a jen opravdu odolní jedinci si jej zvolí dvakrát. Na velkém ruském trhu, od kterého si značka hodně slibuje, nicméně v těchto dnech odstartovala masivní kampaň. Kup dva hamáčky, dostaneš červený svetr zdarma. A vzhůru do Británie. Na serveru stařinky.cz byla uvedena zajímavá informace. Ve Velké Británii stíhal policista na kole záhadné říční plavidlo a honička trvala téměř 2 hodiny. Rychlost stíhaného plavidla přitom nebyla nikterak závratná, konkrétně zhruba 6 km v hodině. Yeah. Náš reportér, který byl exkluzivně jako první přímo na místě události, nám potvrdil, že účastníkem napínavé honičky nebyl nikdo jiný než aktuální český prezident na svém slavném žlutém gumovém člunu. Ovšem nešlo tady o klasickou honičku, jak ji interpretují ostrovní média. Náš prezident, který si doslova libuje v nestandardních situacích, si chtěl inkognito na člunu dopřát klidnou a nerušenou honičku oblíbenou levačkou, na kterou nemá na českých tocích díky své popularitě dostatek soukromí. Takže nyní už víme, proč se tak Miloš dlouho neukázal na veřejnosti. Jemu i jeho doprovodu v zahraničí prostě sebrali pasy.
Nestárnoucí hollywoodská hvězda a fešák v jedné osobě Ben Affleck neměl štěstí na internetové seznamce. Tam herec zaznamenal schodu s jistou uživatelkou. K jeho zklamání však slečna usoudila, že Affleckův profil je falešný, a tak schodu okamžitě zrušila. Tím i utěla veškerou komunikaci. Možná se ptáte, co dělal tak slavný herec na internetové seznamce. Ino Ben prostě jen chtěl mladé jehněčí a nikoli staré hovězí. Možná si ani neuvědomil, že i on už je kusem starého hovězího a žádný Batman, Daredevil anebo agent CIA Tony Mendez. Ale třeba už mezi tím našel nějakou, která ho bude pár dní přesvědčovat o opaku bez Viagry. Pak s Viagrou. Nakonec bude jako vždy po ptákách a nové kolo námluv může začít. A to už je z dnešních pravdivých zpráv opravdu vše, přátelé. No, a když už jsme byli na chvíli v té zvířecí říši, mám tady jedno krásné finální zamyšlení pro dnešní večer. Jedním z nejdůležitějších rozdílů mezi lidmi a zvířaty je to, že zvířata nedovolí, aby se největší idiot stal vůdcem smečky. A proto držte se, Česko! Táhne mi na kule. Naše pravda. No tak ještě jednou, vole, no, to nesere, vole. A na začátek něco s... A teď jedna neuvěřitelná zpráva z domova. Kurva. Svině. O seriálu Lajna. Za volantem... Za volantem, vole. Za volantem. Ne N. Podle deníku... Ještě raz. A teď jedna Lajna. Za volantem, vole. Proč říkáš N? Za volantem. Já se nevěděl, že točíš. A to je svině. Potvore, tady si musí člověk dávat bacha na držku. Koupit svému dítku nějakého toho ham. Máčka, vole. Sorry. Počkej, já jsem si uklidnit, čuli, ne?